Markéta Puzrlová je provozovatelkou nové kavárny a čajovny MTA. Kavárna je důkazem, že i podnikat se dá společensky odpovědně. To je součástí vlastně toho nákupního centra, které je celé vlastně víceméně bezbariérové. Je to příjemný pro seniory, kteří v klidu se mohou posadit, kde chtějí. Je to úžasný pro maminy s dětma, s kočárkama. Je to samozřejmě pro handicapovaný spoluobčany ideální, že ty přijedou s kolečkem přímo ke stolu. Jo, je to prostě dokonalý. Nabídka čajů odráží filozofii fair trade, tedy spravedlivého obchodu, který dává příležitost i pěstitelům z třetích zemí. Ten náš čaj je sociální, je to sociální produkt, Němci na to dbají, takže samozřejmě i my se snažíme zdravě, živě, bio-eko, v podstatě mít posazenou i tu celou bílou kavárnu a čajovnu MTU. Já jsem na rodičovské dovolené byla sama 5 let a přestože jsem měla vystudovanou Karlovu univerzitu a německý gymnázium a mluvím německy skoro jako česky, tak po té mateřské jsem měla pocit, že jsem pak k ničemu. V době, kdy přemýšlela, co dál, narazila na nabídku profesních testů, které pořádalo Centrum Kašpar. Nad nimi o sobě Markéta Puzrlová začala poprvé přemýšlet ne jako o zaměstnanci, ale jako o zaměstnavateli. Já jsem nejdřív absolvovala pouze ten test pro profesní diagnostiky, ze kterého vlastně se ukázalo, že ta filologie v mém případě a to studium těch jazyků nebylo úplně to nejlepší, že přece jen, že jsem takový živelný typ, potřebuji být trošku víc mezi lidma, jako relativně dost aktivní. Tam jsem jako pojala trošičku tu ideu, že bych se mohla jednou postavit na vlastní nohy. Na základě zjištěných profesních předpokladů absolvovala náročné výběrové řízení do kurzu podvojeného účetnictví. Období dalšího vzdělávání v době rodičovské dovolené zpětně hodnotí velmi pozitivně. Já jsem tehdy získala naprosto reálné vědomosti vlastně pro další, ať už ucházení se o práci, anebo dneska i teda pro svou vlastní činnost. Po zkušenosti v Centru Kašpar prošla Markéta Puzrlová komunální politikou, neziskovou sférou i státní správou. Přestože všude zúročila nabité znalosti účetnictví, pořád to nebylo úplně ono. My jsme vlastně získali výhradní zastoupení jednoho německého zpracovatele čajů. V té první části, to jsou první 2 roky toho podnikání, vlastně my jsme oddegustovali neuvěřitelné množství akcí. A na těch akcích jsme vlastně pochopili, že ten čaj je trendy, že ho lidi pijou, ale že my máme problém ho k něm dostat. Jak už to tak prostě bývá, přišla náhodně nabídka na tohle místo, kde teď sedíme, jestli bychom ho nechtěli převzít. A my jsme si řekli, dobře, tak jestliže jsme doteďka je vařili na těch degustacích, tak pojďme je vařit teda i v té kavárno-čajovně. Jako matka 2 dětí řešila samozřejmě i sladění pracovních a rodinných povinností. Když se někdo obětuje třeba těm dětem speciálně, tak oni vám potom odrostou a může se stát to, že vám zůstane taková ta pachuť toho, že se člověk vlastně nerealizoval v době, kdy mohl, kdy na to měl sílu. Já mám maminku, která je už v důchodu, trošku starší, takže tím pádem ona vlastně má tu možnost s těmi dětmi opravdu být. Dnes má děti ve věku 6 a 9 let a otázka slaďování je pro ní nadále aktuální. Musíte volit priority. Musíte si vlastně říct, kolik teda času fakt musíte dát té firmě, kolik času budete s dětma, s partnerem. Sama se rovněž zasazuje o to, aby i její zaměstnanci měli podmínky pro slaďování práce a rodiny. Proto má v úmyslu zřídit sdílené pracovní místo pro zaměstnané, kteří potřebují částečné úvazky. Doufám, že dlouhodobě na tom budeme tak, že budeme slaďovat čím dál více a čím dál lépe se nám bude prostě dařit kloubit opravdu osobní život s tím profesním. Dnes již jako úspěšná podnikatelka hovoří o 3 zásadách úspěchu. Nepropadat panice, zkusit se inspirovat. A třetí věc je, a to je hodně důležitá, minimálně to moje životní krédo, prostě jít kam mě srdce táhne. Potřebujete nějaký základní znalosti o tom vlastně, jak to má fungovat, aby ta firma byla zdravá, takovou tu motivaci. A třetí věc, musíte mít obrovskou vytrvalost. Co by se mně osobně hodně líbilo, by bylo, kdyby třeba taková jako inspirovala ještě další dámy. Považuji za obrovský úspěch, že vlastně si vytvoříte pracovní místo, vytvoříte ho ještě jiným lidem a tvoříte nějakou hodnotu. To si myslím, že je, pokud tohle dokážete, tak co jiného už.